nejznámější produkt od Statusu je kráječ na cibuli. Jedná se o patentované řešení krájení cibule, které bylo oceněno medailí za inovaci a je k dostání na všech kontinentech. Kráječ na cibuli vám umožní rozříznout půlky cibulí na stejně velké kostky jediným pohybem. Bez slz nebo zranění prstů ponechává vaši kuchyni čistou a uklizenou. Připojte nádobku a otevřete kráječ. Položte půlku cibule na kulatou část. Při krájení používejte vždy obě ruce. Jednu ruku položíte na nádobku a druhou na horní část kráječe. Rychlým a pevným pohybem oběma rukama zatlačte kráječ dolů. Otočte kráječ naopak a odstraňte nádobu. Jediným pohybem je půlka cibule rozkrájena na stejnoměrné kostky. Vaření guláše? Podle našich zkušeností víme, že pouze 15 minut trvá nakrájet 9 kg oloupaných cibulí. Používáním kráječe na cibuli od Statusu zůstane vaše kuchyňská linka čistá a uklizená. Kráječ na cibuli může být také používán pro krájení dalších druhů zeleniny a ovoce, jako například brambor na smažené hranolky. Krájet můžete také sýry. Potraviny mohou být nakrájeny na kostky nebo tyčinky. Velmi jednoduché je čištění. Za prvé, odstraňte nádobku. Potom odstraňte horní část kráječe. Otočte základní část naopak a potlačte zajištění směrem dovnitř. Nyní můžete protlačit kulatou část dolů a jednoduše vyčistit kráječ pod tekoucí vodou nebo v myčce na nádobí společně s jeho nádobkou. Čepele by měly být umyty pouze pod vlažnou tekoucí vodou. V žádném případě nepoužívejte myčku na nádobí. Tato produktová řada obsahuje základní krájecí model, 2 nástavce pro řezání potravin na kostky nebo tyčinky a mini verzi kráječe. Dostupné nástavce mohou být připojeny k základní části v závislosti na potřebné velikosti krájených věcí. Nástavec XL může být použit na řezání brambor nebo hranolky s 12 mm šířkou nebo na rychlé občerstvení. Nástavec XXL je užitečný při přípravě dušeného masa. Potraviny jsou nakrájeny na tyčinky o šířce 18 mm. Verze mini kráječe je vhodná na krájení oliv, česneku a řetkviček ve velikosti 3x3 mm. V roce 2005 cibulový kráječ od Statusu obdržel zlatou medaili za inovaci od obchodní společnosti Chamber of Commerce and Industry of Slovenia. Kráječe mohou být použity v kombinaci s vakuovým příslušenstvím od Statusu. Jestliže nepoužijete všechnu nakrájenou cibuli, můžete si ji uchovat pro pozdější použití v univerzálním vakuovém sáčku od Statusu nebo ve vakuové nádobě. Nezapomeňte na vakuovou pumpu, která je nutná k vytvoření podtlaku. Krájecí čepele jsou vyrobeny z nerezové oceli, hlavní část z plastu ABS a nádobka z polykarbonátu. Materiály zajišťují vysokou kvalitu výrobků. Používejte kráječ od Statusu na krájení cibule co nejvíce, protože se cibule nemačká, ale krájí. Dále při krájení nebudete plakat. Nakrájíte cibuli za pár sekund a ušetřený čas využijete na příjemnější věci.